je Martin hodnej. A je Vlaďka zlobivá. A měla by být Vlaďka přísnější. A měla by Vlaďka víc cvičit. A měla by Maruška chodit s tátou plavat. A na tobogán. A bude se bát Vlaďka na tobogánu. A Bobiku, umíš počítat? Chce se ti teďka? Bobo, kolik je 2 a 2? Kolik je 2 a 2? Bobo, 2 a 2. Kolik? No, to je 1, jo. Kolik je 2 a 2? Bobo. Kolik je to? 2 a 2. Kolik je to? 3. Bobiku, ty jsi zapomněl počítat.